Otázka náhrady motorové nafty pro spalovací motory většiny našich dopravních prostředků je čím dál tím více aktuální. Nejperspektivnějším náhradním palivem se v současné chvíli pro Československo i další země RVHP zdá být metan. Pracovníci Výzkumného ústavu zemědělské techniky v Praze ve spolupráci s ZTS Martin, Liazem a Vysokou školou strojní a technickou v Liberci zkouší dvoupalivový motor pro nákladní vozy a traktory. Tento motor může pracovat jak na naftu, tak na metan, který je z 98% obsažen v zemním plynu nebo z více než 60% v bioplynu. Zkoušky motoru jsou ve fázi jeho ověřování a stanovení optimálních poměrů vstřikovací dávky nafty vůči plynu. V příštím roce by měla být odzkoušena první vozidla s tímto motorem. V budoucí praxi to bude znamenat startování a rozjezd na naftu, potom přepnutí na plyn, což zvláště v zemědělství bude mít velký význam pro ekologii krajiny, a v případě vyčerpání plynu může vozidlo k zásobníku metanu opět dojet na naftu. Zkoušky probíhají úspěšně a tak by mohl tento motor už brzy přispět ke zlepšení životního prostředí. Hypertermie je jednou z úspěšných metod při léčení rakovinných nádorů a v kombinaci s radioterapií lze úspěšnost léčby zvýšit až dvojnásobně. Je proto už přes 10 let v popředí zájmu onkologů. Základem této metody je, laicky řečeno, zahřívání napadených tkání a k tomu je zapotřebí dosti složité aparatury. Tuto hypertermickou soupravu vyvíjí Tesla Hloubětin už přes 2 roky. V radioterapeutickém ústavu v Praze na Bulovce ji zkouší, ale museli ji doplnit zahraničním termometrem, aby spolehlivě pracovala. A tak se zde zkouší a na koleně upravuje a máme zdůraznit, že zkouší, abychom nevyvolávali plané naděje pacientů, a máme zdůraznit, že na koleně, abychom upozornili na to, že je třeba, aby Tesla Hloubětín už co nejdříve vyráběla spolehlivou hypertermickou aparaturu. Ne zrovna v lákavém prostředí představované třídy Vítězného února v Praze existuje zvláštní knihovna. Nazývá se Knihovna aplikací mikroelektronických systémů a nabízí institucím a školám, tedy pouze na fakturu, různé programové vybavení, tedy software. To je velice záslužná věc a je výborné, že právě Institut mikroelektronických aplikací oborového podniku Tesla Eltos, pod který knihovna spadá, je jednou z organizací, kde je programové vybavení vytvářeno nejen pro potřeby vlastního podniku, nýbrž i předáváno a rozšiřováno dalším zájemcům. Tímto způsobem je možné dosáhnout hospodárného a tak velice potřebného využití programátorských kapacit v celostátním měřítku. Odpovědná činnost je zde zcela v ženských rukou. A co se zde nabízí? Třeba databáze a adresář pod operačním systémem CPM, kurz Basicu, křížové programové vybavení pro počítače SMEP a JPR, obecně použitelné programové moduly a další programy. To vše i s příručkami. O ně by byl zájem i samostatně, ale na to Tesla Eltos nemá tiskařské kapacity. A tak se ptáme, nenašel by se podnik, který by mohl pomoci? Na Elektrotechnické fakultě ČVUT katedře teorie obvodu byl dokončen vývoj syntezátoru lidské řeči pro nové telefonní ústředny Tesla. Je celý z našich součástek a hlas, který vydává, je skutečně k nerozeznání od lidského. Je 13 hodin, 6 minut, 20 sekund. Člověk namluví na magnetofonový pásek určitá slova. Lidskou řeč potom zpracuje počítač a základy slov, předpony, přípony, sám skládá do potřebných tvarů. Jeden ze studentů přizpůsobil syntezátor lidské řeči pro počítač do auta, tedy i naše Škodovka by nám třeba mohla říci, že dochází benzín. Ale mluvící auta se prý ve světě neprosadila, takže syntezátor zvaný Alžběta uslyšíme v blízké budoucnosti pouze v telefonu. Je 13 hodin. V Moskvě se na přelomu jara a léta letošního roku konala výstava vědecko-technické tvořivosti mládeže zemí RVHP.
bylo zde na výstavní ploše 26 000 metrů čtverečních 5 000 exponátů. Mezi ty nejzajímavější patřil například sovětský vírník, tedy lehká jednomístná helikoptéra. Nová palubní deska pro rumunský automobil Dacia. Podvodní robototechnologický komplex, který sestrojili studenti Moskevského vyššího technického učiliště, může se stoupit až do hloubky 400 metrů. Objektivy stereoskopické kamery přenášejí záběry práce chapadel do řídícího střediska umístěného nad hladinou. Mládežnický kolektiv závodu Fortschritt a studenti Vysoké školy technické v Jeně vystavovali senzorové zařízení určené pro řízení práce robotů. Složené je ze tří částí, samotného senzoru umístěného na chapadle robota, z přepínače na automatiku a z přehodnocovače signálu. Miniroboty pro výuku jejich budoucích konstruktérů vystavoval bulharský mládežnický podnik Avantgard. Modely robotů pracují ve spojení s mikropočítačem Pravec a děti se tak mohou učit skutečným základům robotiky a automatizace výrobních procesů. Další zajímavostí bulharské expozice byl trojrozměrný interaktivní grafický systém umožňující automatizaci projekčních a konstrukčních prací. Jeho výhodou je, že nevyžaduje speciální znalosti z oblasti výpočetní techniky. Mladí technici z Moskvy předváděli projekt počítače schopného reagovat na lidskou řeč. Je to jeden z prvků, kterým by se měly vyznačovat počítače páté generace. Tento počítač zatím rozpoznává 200 povelů při 97% spolehlivosti. V naší expozici byl největší zájem o osobní počítače Ondra a PMD. Jedná se i o tom, že by se počítač Ondra vyráběl v Sovětském svazu. Známý výukový program Karel byl už přeložen do ruštiny a slavil úspěchy. Je to konkrétní výsledek spolupráce mezi Socialistickým svazem mládeže a Komsomolem mezi mladými odborníky našich zemí.